Dobrý den, vážení a milí přátelé. On se tady před chviličkou takhle slastně válel kocourek Čáry Fuček. On tak jako reaguje, že občas se mu něco nelíbí. Je to krásný kočičí kluk. A my řešíme srdíčko. Léky na srdíčko mu trošku způsobily jakoby průjmy, už se to dalo dohromady. Takže my věříme, že brzinko opustí vlastně hospitalizaci a že půjde do pokoje Maxíčka, si myslíme. Musíme to vymyslet. My totiž nevíme, jestli on vylučuje standardně, nestandardně. Měl křížovou kyčelní luxaci, když přišlo do útulku. K operaci jsme se vůbec nedostali vzhledem k věku a vzhledem k tomu, že zoubky bylo nutné zrevidovat. A ono, když nezoperujete to zvířátko včas a záleží taky do míry vlastně poškození, postižení, tak tam i po operaci může zůstat, to jsme měli třeba u Kimánka v minulosti, nekontrolované vylučování. Takže my budeme všechno ještě zjišťovat. Budeme vlastně postupovat tak, že kocourka propustíme, věřím, že ho propustíme, protože teď už toho vínko máme srovnaný a on je, jak jsem říká, na lécích na srdíčko, má hraniční hodnoty pro HCM a jsou to velký záležitosti. Uvidíme, jak se bude chlapečkovi dařit. Přišel opravdu v dezolátním stavu, zlomenina, krevní bakterie, byl v hluboké anémii, obrovský zánět a spousta okolností a událostí okolo, takže jsme měli omezené možnosti a pak měl úplně vyhnilou tlamičku, takže ta tlamička šla vlastně na revizi jako první, když už bylo možné cokoliv s ním dělat. A protože ta operace tlamičky nebyla tak dlouhá, jako by byla operace pánve, která prostě nebyla možné ji uskutečnit a nebudeme se do toho pouštět v tuto chvíli. Uvidíme, co nám přinese čas, jak to bude, co bude a tak dále. A vy se mějte všichni krásně. Děkujeme, nashledanou, zveme se zase.